Opět jsme tady na Vadaši. Letos ale ve větším obsazení. To je perfektní. Jaká je voda? Mokrá, až na dno. Je první podvečer. Venku přesně podle předpovědi je hnusně. Přišli jsme z bazénu. Je tam zamračeno, před chvíličkou teda pěkně lilo. Chceme jít večer k Dunaji, no tak uvidíme, až se trošku setmí, jak to dopadne. Zatím jsme si tady dali baštu. Tak dobrý večer, obcházím tady naše spolunocleždíky ve vedlejších apartmánech. A kde máte ty ostatní? Ještě se nevrátili z hospody, jo? Přišli na večeři, no. Já vím, já jsem je potkala, ale tak ještě se nevrátili. No, venku dešť skončil, uvidíme za chvilku, jak bude po 7 hodině, jo? Tak. Když jsem byl venku, tak trošku ještě krapil. No, trošku, skoro to není poznat. To taky bordel na stole. Tak, no máte tady pěkný bordel na stole, ale buďte holky ubezpečené, já vám to nebudu uklízet. Takže jdu ještě do jednoho apartmánu a vyrazíme k Dunaji na osvětlené nábřeží a most. Takže zatím čau. Čau. Právě jsem vešla do Hradčského doupěte. Ale za chvilku mi budou platit, tak úsměv je přejde. Také Robertko myslel, to je vzdálená rodina jenom. A ty máš 2 syny? No, 3 syny. Máš 3 syny? 2 syny a dceru. Pardon. Ale ty máš i dceru. No prostě má rozvětvenou rodinu, snažil se, no. Já jsem rodinej typ, víš, ale ty jsi rodin. Je 8 večer, přišli jsme k Dunaji, přestalo úplně pršet, je teploučko a fantasticky osvětlená katedrála, nábřeží a most. U Bucku Rožli už úplně všechno. Tak tady jsme potkali skupinu nastávající nevěsta, která má důležitý úkol. Ruda jí dává rady do manželstva. Musíme se jí podepisovat. Ruda jí jako chlap bude lhát. Vypadá to, jako kdybychom šli na severní pól. Ale jdeme do Maďarska. Jsme na termálech. Jdeme na jižní pol. Správně vybavené na dnešek. Oproti loňskému roku máme šílenou zimu a vichr. Na Štěpána dokonce zasvítilo slunko zlaté. Tak, tady jsem se Štěpánem, s kamarádem svatým. Tady má původní kostelík. Tady je ošahaný. Hlavní oltář ostřihomské katedrály. Obraz na nebevzetí Panny Marie. Vysoký 12 metrů, malovaný na jednom obrovském kusu plátna. Dokonce jsme se ocitli i v Lourdech. Přístav na malém Dunaji. Alej překrásných platanů na nábřeží malého Dunaje.
věže Vizivárošského kostela a kupole katedrály Ostřihomské. Ústí Malého Dunaje do Velkého Dunaje. Dnes je úterý, jedeme do Demeše a na soutěž kurám. Jsme v silné obsadě. Včera taky, ale bohužel na Kovačovské vrchy jsem zapomněla doma kameru, takže dokundament žádný ze včerejška není. Ale dnes, jo, a křičí na mě, že svačinu jsem zapomněla. Tak mě živili. Neumřela jsem hladem. No, ale dneska jdeme v silné obsadě. Přijeli jsme do Demeše, měli jsme to dnes zdarma. A pokračujeme po červené značce na soutěž kurám. Čokode krám! Je otevřený kostel svatého Štěpána. Saint Ištván. Studium u naučné tabule. Kuk! Datel! Opět po roce jsme došli na svatou louku s altánkem, kde máme všechny svaté. Voda tu teče, ale je tady hodně mokro oproti loňskému roku, protože hodně pršelo. A berem to zpátku. Ahoj, zdravím. Se nahoru 30 metrů vysoké stěny. A tady nahoře už se to převažuje a dlouho to opravdu nevydrží. U mrtvého hasiče. Aňko, lez, beru tě. Jana Zuzivý, reportér. Toto je asi nejtěžší úsek tady, protože je to stěna, kde se musí držet dvěma rukama a šlape se na kluzké kameny. Zdolali jsme soutěžku, posvačili jsme tady a tady bude selekce. Tady je trojice největších zimomřívek, třesavek, vyhřívají se na slunku. Skupinka už se připravuje na cestu vzhůru. Tak dobrou chuť. Děkujeme.
Tady holky vedle už se domlouvají, co si dají na vrchu. Ale to bude asi zavřené, to je asi jenom o víkendech. Máme dnes velice krásný výhled. Naproti je pohoří Beržény. A tady máme pohled na Vyšehrad, na hrad i dole na městečko. Pohled na Dunaj, na Vyšehrad z vyhlídky číslo 2. Jsme na vyhlídce do Bogéke opět po roce. V dálí vidíme Vyšehrad, Dunajské koleno. Lesy a hory, je to pohoří Piliš. Naproti je pohoří Beržény. Všechno je to sopečné. Nemusíte taky někdo skamerovat. Tady máme takovou svačinku. Na nejvyšším místě a nejkrásnější vyhlídce do Bogéke. Opět se letos opakuje situace z loňského roku. Nikdo tady z toho spolku mě nechce nafilmovat. Všichni jsou slepí jak patrony, každá se vymlouvá. Já nevidím. Přitom všetky chtějí být nafilmované, jo? A mě nechce nikdo. Tak já tady musím si sama. No. Všecko si musím sama. Ano. Všecko sama. Mám dobrou kajzerku. Co by na to, Mariška? No. To by stačilo. Ano. Papa. Z krásné vyhlídky jsme došli kousíček dál do civilizace, kde mají Maďaři horské středisko. Jindra je grogy. Jezdí sem autobusy, je tu velké parkoviště. Autobusy jezdí až od Budapešti. Naším směrem nejede do Demeše, tak my musíme pěšky. Ale ne tady po silnici, zpátky, jak jsme přišli. Na tomto místě je taky socha Inda. Jmenoval se Šrí Činmoj. Byl to bojovník za světový mír. Hudebník. A má tady takovou sochu na Dobogeke. Malíř. Atlet taky. Spěrač. Ano, spěrač. No pro boha. Je tady horský hotel. Vypadá ale dnes v úterý ve všední den uzavřený. Staveb je tady všude opravdu hodně. Taky je tady památník Ištvána Vándorláše, maďarského turisty. Asi významný turista, nějaký zakladatel nebo někdo. Krásný vodovod. Už si jdu natočit. Maďar totem. Nahoře je svatý Ištván. Svatý Ištván? Ano, je to. První král z rodu Arpádovců, Štěpán. Maďar svatý Sent Ištván. Károli. Sent Károli Ištván. Mají tu i památník maďarským padlým v první světové válce. Na tomto nádherném místě. Tady jsme na úplně nejvyšším bodě do Bogéke, který má 700 metrů.
je to další vyhlídka tady u toho velikého střediska rekreačního a vidíme na větší plochu Dunaje, jenom Vyšegrad se nám teď schoval tady za ten kopec. Čičí, no ty jsi hezká, no ano, čičinka, no jo, krásná, ano, no jo, předveď se tak hezky. Je to tady opravdu kouzelné místo. Zpátky do Demeše jsme se tentokrát vybrali jinou cestou po vrcholové červené značce. A je to tady opravdu moc krásné. Jdeme nádherným zeleným tunelem. Sluníčko prosvětluje mladé, světle zelené lístečky. Krása. Odpočívka na této krásné cestě. U svatého Bernarda. Tady je krásně vidět, jak je pohoří Piliš sopečné. Klesáme do Demeše, naproti nás pohoří Beržény a nádherná krajina. Nádhera. Přišli jsme na kraj Demeše, přímo na hřbitov. Tady máme starý židovský hřbitov. A tady dokonce některé šouply do příkopu. No tak teda hřbitov v příkopě jsem ještě v životě neviděla. Dnes je středa, bylo hlášeno hnusné počasí. Perfektně jim to vyšlo, je to tak. Včera nádhera. V noci se zatáhlo a od rána chvílkama prší, chvílku leje, chvílku prší normálně, pak zase neprší vůbec. Přesto jsme se vydali k soutoku Hronu s Dunajem. Vlnky šplouchají. A Dunaj je opravdu velká řeka. Ruda se chystá plout vdál. Prosince 44 celá posádka zahynula. Ruské letadlo tu spadlo. Došli jsme do špičky lesa na soutoku. Úžasně tu zpívají ptáci. Ostrůvek na soutoku Hronu a Dunaje. Všichni stojí v zadumání a koukají na tu nádheru. Jak vodička plyne. A tak plyne náš život. Jako ta voda. Krásná divočina, prýdunajský prales. No to určitě. Je čtvrtek, udělalo se nádherné počasí. Celá, skoro celá naše grupa se vydala do Ostřihomi utratit forinty, protože jezdíme zadarmo a nevíme, co s nima. Je 9:30 dopoledne a tento pohled nás nikdy neomrzí. Nikdy. Zašli jsme si na tržiště, koupila jsem papriku sladkou i pálivou, či poš. Jsme na radničním náměstí. Pravo radnice z prapory. Na radničním náměstí je nějaká asi zánovní kašna. Zatím teda voda nestříká. Nemají to ještě puštěné.
lavičky na radničním náměstí. A taky je tu nějaký starý zámek. Babič Mihály. Podíváme se na internetu, kdo to byl. Na zámku je tabulka, kam až vystoupil Dunaj 13. března 1838. Byla tady Ostříhom celá zaplavená. Kašna ještě není v provozu. Jeden z ostřihomských barokních kostelů. A tu na kostele je taky ryska záplavy dunajské. Opět nádherná platanová alej kolem Malého Dunaje. I přes tu zimu jsou tu všude rozkvetlé kaštany. Právě odbylo 11:45. Všude to bylo jiné. U nás po ránu stavěli barikádu z rozkvetlých kaštanů. Strom padal za stromem jak lustry rozsvícené a lidé lehali si mlčky do plamene. Jaroslav Seifert. Je pátek. Přijeli jsme do Vyšegradu. Hlavní skupina šla nahoru na hrad a my se vydáváme k místu, kde stával spodní hrad, postavený Matyášem Korvínem. Je to Királi Palota. Hlásili na dnešek 18 stupňů. Obloha není zamračená, ale holky vypadají takto. Zima je tak strašná, že nemůžu udržet kameru. Tady dole stál renesanční palác Matyáše Korvína. Pobořili ho Turci zároveň s horním hradem. Hrad by vedli z hora až sem, vlastně tady naproti už je Dunaj. Nemají tady vůbec žádný text, ani ve slovenštině, ale je tady pán Slovák, který tu žije už 20 let, ten se nás ujal a že nám tady bude dělat průvodce. On jakože skončil dokončil, ano, ako, viete, akože ísť na malých schodoch. Toto je prostor, kde v roce 1991 se sešli státníci a v tomto historickém sále podepsali Vyšegradskou dohodu. Nebylo to tak ještě uspořádané, ani jako je to dnes. To bylo udělané teprve asi před 10 lety. Takové to bylo. To jsou kameny, které měly být původně v kapli. Měla z nich být původně kaple. Je vidět původní od těch nyní dodělaný. Vyšli jsme do prvního patra paláce. Je to tu moc pěkně udělané. Dělají tady archeologické průzkumy a dostavují podle původního, jak co bylo. Mají to moc krásně udělané. Kašna, moc pěkné. Zbytky gotického stropu. A tady v této místnosti jsou pozůstatky po římské říši, která to tu ovládala. Ukázka strážní věže,
kterou měli Římané všude podél Dunaje. Dunaj byla hranice, kterou nedokázali tenkrát překročit. Tady tyto věci se našly v hrobech, proto jsou v tak dobrém stavu. Tak i tyto skleněné předměty byly v hrobech, proto se našly úplně neporušené. Úžasné. A můžeme se zúčastnit i bitvy. Křížová klenba, krásná chodba, jako klášterní, ale je to palácová. A je tu voda. Ukázka gotického pokoje. Přesná rekonstrukce truhly, která ale byla nalezena v Rumunsku. Maketa celého tohoto paláce z doby Matyáše Korvína. Maketa kašny. Měli moc pěkné kachle. Tato nádobka je už z gotické doby, ale je to důkaz toho, jak probíhal obchod, obchodní cesty, protože je přivezena ze Sýrie. Jsme v dalším prostoru a opět rekonstruovaná kašna. Každý kachel je jiný. Na každém je jiný vzorek. Na hradě byly tři zahrady. Toto byla na květy, pak ještě měli bylinkovou a ještě sad. Stoupáme nahoru, na terasu. Fontána se nazývá Herkulova, protože Matyáš, který měl jednoho syna, chtěl, aby byl silný jako Herkules, proto nahoře nechal udělat mimino Herkula, jak zabíjí hydru. Jsme na terase, kde byly původně tři pokoje krále Matyáše. Na denní bydlení. A dnes máme tak nádherný výhled. Oteplilo se, je fantasticky krásně. Tak už je to OK. Toto byl splachovací záchod. Tekl tam pod tím proud vody. Dole jsou ty další dvě zahrady, sad, výhled na Dunaj a naproti pohoří Beržeň, kam chceme jít prochodit příští rok. Tady se pohybujeme v Královské ložnici a hned z ní byl vchod do trůního sálu. Velkého trůního sálu. Přišli jsme do kuchyně. Vařilo se tady přímo jen pro krále. A ten už tady leží připravený. Následuje několik velkých místností, které prý zřejmě obýval Jan Korvin, syn Matyášův. Kamna z Regensburku, z Řezna. Další sály. Opravdu byl to velký palác. Opravdu velký palác.
mají to krásně zrekonstruované, to jsem skutečně nečekala. Volím se to Korvíny. Korvinu v kodex. Vana. Jsme tady poslední den, je pátek odpoledne, vrátili jsme se z Vyšehradu. Sluníčko pere, konečně je nádhera, když odjíždíme. Takže úplně celý den bylo krásně. Ráno mi mrzly ruce, že jsem nemohla kameru udržet a teď je vedro. Perfektní. Perfektní vodička. Tak máme poslední koupání. Za necelou hodinku už bude to tady končit a budeme muset jít z vody ven. Přijde tady plavčík, zapíská a konec filmu. Tak jak je vám ve Vyřívce? No úžasné krasavice jsme tady. Tak, zamávejte Vadaši. Můžete i rukama, nohama. Ahoj, Zaro. Čau. Rito už se vyspala. Tak ahoj, Zarok. Ahoj, Zarok. Vadaš, Turovo. Ahoj.